Další problém pro dezinformátory a hlavně pro konspirační weby. Ministr Ivan Bartoš chce, aby do nich přes reklamu od státních firem už takzvaně netekly žádné veřejné peníze. Pošta, České dráhy, Zemědělský fond a další. Státní podniky a instituce, jejichž reklama se v minulosti objevila i na dezinformačních webech. Vicepremiér Ivan Bartoš tomu chce do budoucna učinit přítrž. Je podle mě nepřípustné, aby se touto cestou dostávali k penězům daňových poplatníků provozovatelé webů, kteří svůj biznis postavili na šíření lži, polopravd, strachu a nedůvěry. Nové doporučení rezortu pro místní rozvoj míří na to, aby při veřejných zakázkách na propagaci třeba úřady a podniky přidali nový požadavek. Naše reklama na webech šířící dezinformace neskončí. Podle vicepremiéra Bartoše jde ale o dílčí opatření, které má doplnit třeba rozšiřování mediální gramotnosti.